Nazdár, holky. To už je tady? Je, už to točíme. Aha. To je, chodím v čipsách. Uklízela jsi to? Mama to taky neuklízela. Uveď video. Tak ahoj, lidi, tady Stáňa a Malá A. A dneska tady máme takový zajímavý videjko. Stáňa bude malována Malou A. Co mi do toho skáčeš? Promiň. Ty tam máš tam takhle jenom tu pusu hnutnou. Fu, tohle ve videu nemůže být na mým videu. Já jsem tvůj kameraman, chápeš to? Ne, takže dneska mě Malá A bude malovat. Tady mám připravené nějaké malovatka, já jich moc nemám, protože se moc nemaluju, ale i z toho se dá udělat něco, viď? Já. Budeš malovat mamu? Já. Těšíš se? Jo, takže něco takového tady. Doufám, že mě to Malá nezničí, protože jinak se pak to budu začít malovat. Už tať toho tady málo mám. Potouřeme. To je rádosti, víš? Já. Tak. Tak, štětec, štětec, štětec. Tuška. Tak, tohle takhle tady máma všechno nechá připravit. Další štětec, něco na obočí. Víš, co by to chtělo říct v tomhle videu? Ne. Že to není žádná placená propagace. Jo, není. Není já se to. To platím sama. Jo. Tady se sodneme na zem, ať Malá A má větší pohodlí. Tak, a dvaj. Davaj. Doufám, že budu hezká, Rianko. Abych se už nemusela malovat k rodičům, večeřím, tak jsem se objednala make-up od Arianky. A něco jiného mi ho taky dáš, nebo budeš mi furt malovat jenom jedno oko? Tak, už to jede. A teď zjistila, že to něco dělá. Jo? Dobře ty. Nemám rtěnku, já rtěnku nepoužívám, takže rtěnku neuvidíte, ale ona mi určitě pusu namaluje. Takže mama bude mít fialové obočí a babička bude říkat, já ty jsi dostala dneska od tate, co? No to bylo. Radši dobře, oči, než jsme to vypíhli. Tady koukej, máš další. Ne. Ne, to nechceš, jo? Mhm. Táto je Lukáš. Jasný, dobře, jdem na to. To je Vončo ještě. Pořádně všude jí takhle namaluj. Tohle jsem se měla připravit, vykoupit drogery, aby to vypadalo jak jinak. No. To je v druhém díle. Jo, v druhém díle. Já se nakoupím malovátka kvůli videu. Jako, já se nevidím, ale... Není to tak hrozný zatím. Není, ale vypadá jako kdyby mě někdo zmlátil, že jo? Trošku. Toto mám já tím. Jsem popelař. Ty jsi popelka. Popelka, jo. Čeká na prince. Co já? Princ už tady je. Do očí. Ne. Dej to mámě. Takhle jenom, takhle. Nařas. Ještě. Rianko, já jsem ti to zapomněla vysvětlit, koukej. Tohle to máš na ten pudr a uděláš tohle. Yeah. Jo? Ten pudr asi minus. Tohle jsem v životě na sebe pudru neměla jako teď. A tady tohle taky na tváře. Tak, pořádně, ještě. A druhou stranu musíš taky. Dobrý, co po mně chceš, já jsem teď stala. Malo štět, co máš? Co to je? To je jaká nová moda? Líbí se ti tvůj výtvor, říkáš? Koukáš na svůj obraz? Tak Arianko, pokračuj, vůbec se toho neboj. Ještě. Teď je to spadlo, nevadí. To je rtěnka. Mami, maluješ vousy? Jožiš, jak to vypadáš? Jak? Ukaž se mi. Co? Natoč se ze stran, z jedný, z druhý. Krás. No, tvůj výtvor, tvůj, ano. A, jsem ještě malá, mama. Jo? Dobře, já se nebojím, neboj. Já ti úplně věřím, budu krásná. Okej, dobře. Mám se kouknout? Aha, mám tě to říct, dobře, tak. Chceš ještě něco podržet? Teď královnou jsem. Ty nejsi princezna, ty jsi královna. Jo. Spadlo? Spadlo. Jo, tímhle. Jako nestráš. Kam se koukáš? Tady jsem. Já se úplně potím z toho natáčení.
Ej, fakt, ale? Kámo, tohle je můj pot? Koho zajímá tvůj pot? Jo, sorry, mě. Ježišiko. Tak to stačila fixa. Já se nemohu sama koukat. Tak. Yeah. No ani nekouká, co, kam ti to dává. Tolik toho ukaž. Nechceš dát na ksicht? To. Ne. A je toho hodně? Ne. Tak, správně. Ještě. Tak. No to je ono. Už to vidím. Ukaž, co? Už chceš, abych se na sebe podívala? Ještě ne. Koko. No, to je koko? Flamingo. Jo, to je ptáček. Flamingo. Řekni flamingo. Kimko, jsem je opuštěný singu. Je mama hezká? Otevřela to, šikulka. No, koukni se dovnitř. Ukaž to mámě, ať se koukne máma na sebe. Já nechci. Jak nechceš? Proč ne? Protože se bojím. Není čeho. Bolí. To se stojí boj. Mhm. To se fakt stalo? Ježišmarja, teď to sdělo. To sdělo hororově. Ona se lekla něčeho? Možná tebe. Tak pokračujem. A Ríška si sem přitáhla takhle cukroví. Ona musí při práci papat. Jak živejka. Víš, co děláš, Ariánko, vůbec? Jasně. Máma se tě vůbec nebojí. Máma stáň stáň. Cože, máma stáň a co? Ona se tě bojí? Ona se bojí svýho uměleckýho díla? Co je? Já nevím, jako se za toho raduje, že jsem krásně namalovaná, nebo se to vydyslala sama. Víte, jsme úplně rozdrdila Dior, já nevím, ani oční stíny. Tak ještě nějak tady namaluju, udělej poslední to. A kosmetický úpravy? Kosmetický úpravy. Co na mě tak koukáš? No se bojí ty myčky furt? Neboj se, Ariánko. Mě to bojí. Neboj. Tak to je nejvíc záběr tohle. Tak můžu se podívat, nebo ještě budeš malovat? Já. Jo, ještě budeš malovat? Ne. Ne? Teď má přestávku na jídlo, Arianka. Já mám v puse stíny. Fakt. Moment překvapení. Moj? Co? Moj? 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 Ty jsi krácek. Moj. Tak. Arianko, koukej na mámu. Co jsme to tam měla máma za... Ornamenty. Ornamenty. Zelená mi sluší, to jo. Příště budeme malovat tebe, jo? Tata? Jo, tata. Ne. Tata. Ne, tátu malovat nebudeš. Bude. Tátu ne, i když na mém kanálu by se takový video hodilo docela. No tak. Tak, takhle počmáraná nahoře. Tady. A tady. No krása. Tak, uklízí se. Já si myslím, že takhle můžu jít klidně na oslavu, ne? Víš, tady jsou ty ukrajinský Vánoce, štědrý večer, nebo jak se tomu říká nadávat. Jo? Dobrý, tak tohle bylo náš první videjko s Ariánkou, kde nás tady maluje, kde mě maluje. Já se na příští díl, prostě na příště pořídím nějaký lepší malovátka, víc výraznější, ať to vidíte, ať ti to baví. A uvidíme se u dalšího dílu, nestrácejte ponožky, pozdravujte koho? Ahoj. Jo, ahoj. A uvidíme se kde? Na Tary Campu. Tady kemp. Tady kemp. A tam je hodně dětí, Ariánko, to si pamatuješ ještě, jak jsi tam běhala, ne?
a byla strašně oblíbená, měla si hodně kamarádů. Jo. Jo. A tady jeho merch Newfika a možná ještě můj, můžete zakoupit na www.enjoythemoment.cz. A co? Jdeme žrát? Tak ahoj! Ahoj! A já říkám čau, mějte se fanfárově a pozdravujte nejlepšího kameramana na světě. Ty nikoho nezajímáš. Napište, tady měl nejlepší záběry. Nikoho nezajímáš. Co zajímám? Mě nezajímáš. Tebe. Já Ariánku zajímám. Že jo, Arián? Jo, ta se ti vysmála. Nic, já se jdu obliknout, tady tenhle ten super make-up nechám na sebe. Doufám, že se máma nalekne a... No, nalekne. Papa.